Dobrý den vám všem, kteří se přišli na odpoledne s vašimi miláčky, které pro vás připravila společnost Hornbach Česká republika. Mimo jiné, podle profesionálních průzkumů jednička v tomto segmentu, podle vašich hodnocení zákazníků. Dámy a pánové, hezký den. Odpoledne s miláčky má několik velmi významných partnerů. Především je to veterinární klinika z Poděbradské, z Prahy, dále Salon Champion a dále distributoři a prodejci krmiv Brit a Hills, tedy značkových krmiv, které najdete pochopitelně také ve velmi širokém oddělení zoo Hornbachu. Pan doktor Michal Čáp je z veterinární kliniky na Poděbradské na Praze 9. Hezký den, pane doktore. Hezký den. Jak se vám líbí taková akce, kterou připravil Hornbach tady pro své návštěvníky s jejich miláčky? Tak zatím se mi líbí, kdyby bylo trošku tepleji, tak by to bylo lepší. Co všechno vaše moderní klinika nabízí? Tak my nabízíme především tu naší tradici ordinačních hodin. Dlouhodobě ordinujeme denně, skutečně včetně sobot, nedělí, svátků od 8 do 24 hodin. Máme zázemí té v dnešní době už moderní veterinární medicíny, co se týče přístrojové vybavení a podobně. Ordinuje u nás několik veterinárních lékařů, kteří se střídají v pravidelných službách. Takže majitelé, kteří třeba teď v sobotu ku příkladu mají problém, můžou k nám klidně přijet. Klinika je otevřená, pomůžeme jim, rádi se o ně postaráme. Mě zaujalo, že vašim návštěvníkům a klientům nabízíte nejrůznější bonusy. Tak bonusy v tom smyslu slova jako finanční bonusy určitě ne. My považujeme třeba za bonus to, že ta naše nová klinika, která od 1. června existuje, tak třeba takovým bonusem je parkování. Velký problém na Praze 9, konec konců všude v Praze. Máme vlastní parkoviště, máme vlastní zahradu, která ještě není hotová, ale doufáme, že na jaře už bude, kde majitelé můžou venčit pejsky na uzavřeném soukromém našem pozemku, čili nehrozí nebezpečí žádné. I to parkování je velice důležitá věc, protože spoustu majitelů pejsků si na tom starém našem působišti stěžovalo, že můžou zaparkovat, mají problémy a tak dále. Takže třeba tohle to je ten takový bonus, který si myslím, že by mohl i lidem velice se líbit. Pane doktore, jak by se dala definovat vaše specializace? Specializace naší kliniky obecně, my jsme pracoviště takové té střední úrovně, odbornostní, to znamená, že nejsme klinika specializovaná referenční, ani takové to pracoviště prvního sledu. To znamená, že se snažíme dělat veterinární medicínu v tom širokém rozsahu, aby všichni, kdo k nám přijdou a jsou třeba odkázáni na pomoc přístrojovou i odbornou, řekněme vyšší než v těch prvosledových ordinacích, tak aby jsme byli schopni dostát tomu a každému jsme pomohli. Jinak konkrétní specialisté u nás na klinice, někteří samozřejmě jsou, máme specialistu na ortopedii, máme specialistu na stomatologii, ku příkladu máme specialistku na choroby plazů, máme specialistu na oční onemocnění psů a koček, takže určitě specializaci v tom pravém slova smyslu, řekněme, srovnáme-li to s lidskou medicínou, tak jsme asi na úrovni nikoliv nemocnice, ale na úrovni takové větší polikliniky. Tak já myslím, že mnozí pacienti, myslím tím lidské pacienty, mohou vašim pacientům jen závidět. Já ze zkušenosti s některými zdravotnickými zařízeními se to myslím také. Děkuju za rozhovor a ať se daří. Já děkuju taky, mějte se hezky.
Pan Martin Šanda je ze společnosti Avet, která je jediným distributorem krmiv Hills v České republice. Hezký den. Dobrý den. Jaký je váš sortiment a čím jste výjimeční? Tak naše společnost je distributorem krmiv Hills, jak už jste říkal, což je výrobce vlastně velice kvalitních krmiv pro psy a kočky. Kromě vlastně běžných krmiv pro zdravá zvířata vyrábí také diety vlastně určené pro zvířata nemocná, to znamená, pokud má zvíře nějaký problém, s kterým se léčí, dejme tomu nemocné ledviny, tak společnost Hills proto vyrábí dietu KD, která je vlastně na podporu léčby těch ledvin. A tak samozřejmě je to na močový kameny, ledviny, špatný zažívání, prostě spoustu různých neduhů, které zvířátka mají, tak na ty vyrábí Hills diety, které se ovšem prodávají přes veterinární lékaře, protože podávat dietu zvířeti je třeba vlastně pod dohledem toho doktora. Takže Hills i v těch normálních řadách, i v těch specializovaných řadách krmiv je opravdu velmi, velmi kvalitní. Jo, patří mezi vlastně, myslím si, tak 3 až 4 nejkvalitnější značky, které se na trhu nabízejí. Jaká je vaše filozofie? Tak filozofie naší společnosti nebo vůbec výrobce krmiv Hills je, že vlastně jakýmsi závazkem té firmy by mělo být prohlubovat a zlepšovat vztahy mezi lidmi a zvířaty. Je to vlastně napsané na všech našich propagačních materiálech a to je vlastně jako motto firmy. Tak to je krásné. Bylo by hezké, kdyby tohle udělala pro lidi ve vztazích lidi s lidmi. Jo. Ano, krásně by to bylo, ale taková firma asi ještě není, že jo? Tak děkuju za rozhovor a ať se vám daří. Není zač, děkuju taky. Lukáš Palm je ze společnosti Wafo Praha, která se zabývá distribucí krmiv Brit a Karnelav. Dobrý den, Lukáš. Dobrý den. Já myslím, že jsou to samé ňamky. Já když vidím, jak to pejskům chutná, jaká je vaše filozofie, jaká jsou to krmiva? Tak určitě jsou krmiva, která jsou vyráběna z těch nejkvalitnějších surovin, tak aby pejsci v podstatě už tou výživou měli prevenci svých zdravotních případných zdravotních komplikací. To znamená, ta krmiva, která se dodávají, opravdu patří k tomu nejlepšímu na trhu a jsou pouze z vybraných surovin. Jaký je rozdíl mezi krmivy Brit a Karnelav? Tak rozdíl mezi krmivy Brit a Karnelav je v tom, že vlastně Karnelav je nová řada, která je založená větším množstvím na mase. To znamená, obsahuje větší množství proteinů a je určená pro ty pejsky, kteří hodně sportují, jsou ve výkonu služby, případně pro pejsky, kteří mají velké množství námahy, případně například tažné psy. Lukáši, my tady máme pejska, který je tím krmený, vypadá velmi spokojeně. Určitě je velmi spokojený, už rok je krmený krmivem Karnelav, je tím krmený už od doby, kdy jsme ho testovali a po roce ten pejsek, když se na něj podíváte, je vidět, že je krásně nasvalený, a má nádhernou srst a je to pes, se kterým běhám během měsíce orientačně 200-250 km. To znamená, my trénujeme na dlouhé závody a tohle malé zvíře dokáže na těch dlouhých vzdálenostech kolem 50 km běžet stejně rychle jako velký tažný pes. Takže asi se opravdu vyplatí pořídit si kvalitní krmiva. Určitě to kvalitní krmivo je základ a určitě prevence pro ty pejsky. Co by se vzkázal všem majitelům čtyřnohých miláčků? Pokud chtějí, aby jim ten pejsek dlouho vydržel, by s nima opravdu dlouhodobě spokojený, tak určitě nešetřit na krmiva a koupit jim to nejlepší, co si můžou dovolit. Děkuji za povídání a přeju, ať se daří. Děkuji. Také odborná porota, jejímiž členy jsou paní doktorka Helena Ševčíková, marketingová ředitelka Hornbachu Česká republika a pan František Perlička, který je šéfem tohoto hobby marketu Hornbach Černý most. Dobrý den i vám, paní ředitelko, jak se vám líbí dnešní odpoledne s miláčky? Pojďte dál, ať na vás kamera vidí, protože my to všechno natáčíme do hobby kanálu, který spolupracuje právě s Hornbachem. Já si myslím, že pejsci jsou úžasní. Bohužel sluníčko nám zapadá, takže jim začíná být trošku zima. Takže si myslím, že už bychom měli přikročit k promenádě.
Dámy a pánové, je tady slavnostní vyhlášení soutěže příchozích pejsků. A já poprosím paní doktorku Hildu Ševčíkovou, marketingovou ředitelku Hornbachu Česká republika, aby předala spolu s panem Františkem Perličkou, který je vedoucím hobby marketu Hornbach Černý most, poukazy na 3x 100 kg kvalitního krmiva Brit. Tohle jsou vítězové, kteří si budou pochutnávat na 100 kg kvalitního krmiva Brit. První dojmy majitelů? No, vůbec jsem to nečekal, abych se přiznal. Jako jsem se z toho úplně strašně nadšený. Teda jako. Takže jako, nevím, jako tolik asi nesní, takže asi něco rozdáme do útulku. No. Přemýšlíme, ale jako jinak je to hezká výhra. No. Díky. Dobrý nápad do útulku, díky. Úžas a nadšení a ona je alergická na granule, takže všechno dáme do útulku. Tak já si myslím, že Brit dělá i různé dietologické programy, takže možná se domluvíte na nějaké jiné formě. V každém případě taky gratulujeme. No, my jsme nadšený, protože my se chystáme na výstavy a to je taková jakoby první zkušenost a super, máme z toho dobrý pocit, je to fajn. A to krmení se nám hodí, protože on to hodně spapá, takže... A na výstavě budete dobře živený. Určitě, určitě. Takže velká gratulace všem a hezký den. Akce odpoledne s vašimi miláčky skončila. Jaký hodnotí marketingová ředitelka Hornbachu Česká republika, paní doktorka Helena Ševčíková? No, tak já ji hodnotím velmi pozitivně. Sešlo se nám tady velké množství krásných pejsků, velkých, malých, středních, hravých, i takových malinko línějších, ale počasí nám přálo, sluníčko vysvětlo, přestože ráno pršelo, takže my jsme spokojeni. Předali jsme 3 ceny za účast online a další 3 ceny, jednu, kterou sami vybrali diváci a další 2 udělila porota. A myslím si, že jsme udělali radost hlavně pejskům z útulku. A co na to říká vlastně náš hostitel, vedoucí hobby marketu Hornbach na Černém mostě, kde se celá akce odehrávala, pan František Perlička? Taky mě to velmi líbilo, musím říct. A rozhodování bylo těžké, protože všichni ti psi, kteří dorazili, byli skutečně velmi hezcí a každý měl nějaký to svoje kouzlo, takže... Ale vybrali jsme ty nejhezčí 3. A pro každého z nich, samozřejmě z těch majitelů, je ten jeho ten nejkrásnější, což bylo i vidět. Já vám děkuji. No, vidíte. Takovéhle radosti vám dělá Hornbach pořád.